Přeju krásný závěr léta. Víte o tom, jakou práci Piráti odvádějí na radnicích? Možná ne. Tahle drobná, užitečná práce se totiž těžko dostává do titulků novin. Proto jsme o ní napsali knížku. Knížku s 37 příklady konkrétních výsledků dobré praxe. Knížku, která může inspirovat i vašeho starostu, i zastupitele u vás na menší i větší obci. Třeba v ní najdete, jak přestat vařit blafy ve školních jídelnách. Nebo jak dostat rodiny s dětmi z nevhodných ubytoven. Konkrétně přibližujeme, jak ušetřit za energie díky aukcím energií, nebo jak vyladit stavební zakázky a řešení staveb, aby obec neutrácela zbytečné peníze. Je to knížka nabušená inspirací. A jestli dostáváte splín z politiky, máme pro vás protilék. Pořiďte si ji. Budete mít radost z toho, co všechno se tady v téhle zemi už daří. A možná se podaří i tu inspiraci přenést dál. Můžete ji darovat tetě, která si myslí, že chodit volit nemá smysl, kolegovi v práci, který se ptá, proč jste třeba Piráty kdysi podpořili. A věřím, že ji nadělíte i sami sobě právě pro tu vzpruhu, že to jde. Česko inspirativní. Už jste byli na webu Česko inspirativní a vybrali jste si trojbalení anebo speciální edici. Taky se můžeme, když tak, vidět na křtu anebo na speciálním setkání pro obzvlášť štědré kupující. Česko inspirativní, pro nás, pro všechny.